Vítej u návodu, jak si u nás nakoupit. Začneme tím, že najdeme produkt našeho výběru. Klikneme na název produktu. Vybereme počet kusů nebo sad. Dáme produkt do nákupního koše. Klikneme na ikonku košíku. Klikneme na pokračovat. Tady můžeme zvolit stát, zatím jen Česko. Tady jakým dopravcem chcete svou objednávku doručit. Klikneme na pokračovat. Sem doplníte vaše kontaktní údaje. Sem vaší adresu. Tady klikneme na souhlas s obchodními podmínkami. A tady na tlačítko objednat s povinností platby. Tak a máme hotovo. Stav objednávky a faktura vám přijde na e-mail. Děkujeme, že jsi dokoukal až do konce. Stránky máme v popisku videa.